A tady toho pána se chci zeptat. Jo. To je řidič jenom majitelem vzadu někde asi pravděpodobně. Už nastupuje. Já jsem si totiž někde přečet, že Rolls-Royce se neřídí. A když si jdete koupit Rolls-Royce, tak si sednete jenom do zádu. Můžu za váma na chvilku? Nebo za váma? To je z roku 77 a má to stahovatelný okýnka i vzadu. Super. Řekněte mi, a to mě zajímá, asi to bude zajímat všechny účastníky tady. To auto je napsáno, že bylo v roce 2016 ještě v anglickém muzeu. Jak je možný, že se ho prostě přivezete do Čech? Já nemůžu přijít do muzea a říct, dobrý den, já to chci koupit, oni mi to prodají. To takhle nefunguje. Měl jsem obrovské štěstí, protože London Stock Museum vlastně rozprodával sbírku a jeden exponát vlastně byl to auto a povedlo se mi ho koupit. Neuvěřitelný. Měl jste štěstí, že prostě muzeum se rozhodlo, že rozprodá svoji sbírku. Tak si koupím zlatýho Rollse. Já vám děkuju za to, že jste se vůbec dorazili, že jste sem přijeli ukázat takovýto vůz. Tady vezete pana prezidenta s paní prezidentou. Ne, pan vypadá jako JR z toho seriálu. Je to on, já ho poznal.